OK, takže čau, já jsem Kai a vítám vás u mého dalšího videa. A jsem tu společně se svým bratrancem Bskinem. Čau. A točíme Minecraft. A hrajeme hru GTA. Takže, co bych vám o ní řekl? Místo normálního světa prostě, kde jsou creepři a nevím, hory a všechno možný, je tu obří GTA mapa. Pak je tu... Jo, to jsou bandiči. My je zabijeme jenom. Paluš. Jasně, já nemám nabito. No. A prostě... musíte se tady různě schovávat, zabít hráče a tak dále. No a je to tu od kanálů, stok, bezdělačích domů a různých propastí a moří. Tak je to po úplně nějaký obří činžáky, mrakodrapy a všechno možný tady je prostě na kupáky, všechno. No a my jsme teďka vlastně před chvílí zabili 2 hráče. To fakt nám to šlo, se divím. A musíte uznat, že mám fakt dobré věci, jako. Takže mám pistoli, snipera a enchantnutý sapík. Ukážu vám ho bez enchantu. No, takže tak. Mě to prosím tě neházej. Já to fakt nechci. Já fakt nemám místo v inventáři. Jo, dobře, máme fakt hrozně moc věcí. No takže my tu něco vyhodíme. A už to vidím, vyjdeme ven a hned headshot a jsme mrtví. Ne, to ne, prosím tě. Jinak jsou tu i hráči, kteří si zbraně kupují přes internet. Takže vás zabijou tím pádem na jednu ránu, protože ty zbraně jsou fakt monstrózní. Třeba Raygun. No, railgun nebo minigun. Já tomu Raygunu říkám kačenka nebo kočka. Protože to fakt dělá úplně vtipný zvuky, hej. To vám potom ukážeme. To je prostě zabité. No a až si vyprázdníme inventáře, tak se zase uvidíme. Zatím čau. Tak. A teď sexy záběr. Na to jídlo. Na ten krásný požitek, jak to tam hopsá. Ano, krásné. To je přímo erotické. To je tak sexy. No nic, takže my už se na to vrhneme. A vydáme se do stok. Ale bandita, sundáš ho? Já sundám tamhle toho. Jinak nemyslete si, že tam jen tak cudně stojí a nic nedělají, vám to klidně předvedu. Jdete k ním? Jau. Tak už si vás všímají až. No takže my jdeme do těch stok. Filipe, rovnou se můžeš zastavit, protože tam u tebe je kratší cesta. Koupil bych si noviny. Tak jdeme. Kdyby to tak šlo. Že jo. A jinak jsem našel autíčko. Vypadá to dost pofidérně, ale... Ukáž. No pak to ukážu. Jo, chvilinku mi dejte. To už můžeme točit jen chvíli. No takže my se teďka vlastně skočíme sem. Prozkoumáme to a... to je jakoby konec, takže... mně se tam skákat moc nechce, ale okej. Ují. Au. To je kokos! Takový kousek! Ale tamhle bezdělačí dům už nějaký. Fuj. Jsem něco šlapnul. No a toto je úplně seriózní přístřešek. Toto můžete mít jen... Toto můžete mít jen za 5000 milionů, ale... stojí to za to, je to úplně nádhera. To je moje. Dobře. A tamhle ještě lepší domeček. Tady se tak eroticky ohřívá u ohně. A on chytne. Běž do splašku. Tady si tak eroticky stoupnu na toto zařízení. Já mám lepší dům. Ten je můj. Ten je můj. Bezdělačí dům nebo smrt. Vypadni. Zamři už. Já se musím nabíjet. No tak jsem se netrefil, ale neba.
Jinak toto je více upevněné, je to skvělé a stojí to jen 50 000 milionů. Rozhodně kupujte, kdybyste chtěli, zavolejte mi na číslo 732 225 0125. Jak dlouho natáčíme? Já nevím už. Tak tak se podívej. No dobrý, ještě máme hodně času. A I ty když, kolik? nevím, asi tak 4-5 minut. Hele, hráči! Pojď z dálky je skillnout! Pojď, dělej! Nepojď se to seklo. Vidíš je? Vidím. Jsou taky erotický. Já se do něj nemůžu trefit. Taky ne, že jo? Ale co to je? A už ani nevidím. Plohem za nima? Jo, tak jo. Ne, počkej, tam je High Rise. Tak tam nejdu. Jinak High Rise je taková prostě ulice. Hej, pojď tady vylez po těch lianách. Nikoho nevidím teď tady. Ale já tamhle... Ne, počkej, tam není High Rise. Je tam mekáč. Tak tam jdu. Já ne. Ale Tam počkej. jsme několikrát zabili. Počkej, ale to není... Jo, je to High Rise. Je to ahoj. No tak tam teda fakt nejdu. A dívím se, že tam je mekáč, ten tam je asi novej. A jo. To si vyfotím. Počkejte. Tak, matku. Přibližený, to nevím, proč mám. Ty jsi mi zase lagnul. Jo. Jo, dobré. Hele, staveniště. Já to můžu bíhat a nikdo mě... Au. Teď nechápu, proč jsi tam skočil. Ale OK. Já jsem skákal po ulici a najednou se mi to No, hodilo. já taky spadnul. Ještě lepší. Takže omlouvám se za nucený střih. Opravdu se za něj moc omlouvám, ale bohužel se něco prostě stalo. Toto je blbost, ale OK. No a my jsme našli bazén. Takže Ne. tamhle. Je tu fakt nějaká luxusní vila, jak to vypadá. Jo, a za peníze, co dostáváte z banditů, ze zabíjení hráčů, tak tím si můžete... Jo, třeba tak tady tu vilu si můžete pronajmout. Ano. A bude jenom vaše a nikdo do ní nemůže. Ano, přesně tak, je to vážně skvělé, ale je to úplně na nic. Takže Ano. já si tu skočím. Uka, skoč! Bez kalhot. Uiii! Skoro jsem ho přeskočil. Vypni tu hudbu. To je hrozné. Ty už točíme nějakou dobu. No, ne dobu, prostě už musíme za chvilku končit. 8 minut. No takže teď ne. Teď dojdeme tamhle. Jo, jinak je to na verzi 1.5.2. 1.7.5, ty kokosáku. Aha. Ty jak ti mohla napadnout 1.5.2? Já nevím. Prohledáme tady to. Musíme tady, co to bude. Tak toto je něco pofiderného. Toto je asi nějaký počítač, či co? Co to? No, škola to být rozhodně nemůže, to bude nějaká tady recepce a tam to no, asi počítač, nebo já nemám ponětí. Nahoře je to stejný, v dalším patře je úplně to stejný. A ještě v tom další patře je to úplně stejný. Doufám, že tady ten zvuk nešel slyšet, pokud jo, moc se vám za to omlouvám. A takže uvidíme se u dalšího dílu. Já doufám, že se vám tady ten díl líbil. V příštím díle příští díl bude rozhodně záživnější, už tam budeme bojovat a tak dále. Takže čau.